Ahoj, máme tady další challenge, tentokrát z oficiálního Repre Fun Park Autokina. Tak se pojďte podívat, jak to tady žilo. Zápas se Skotskem a samozřejmě, jelikož jsme v oficiální fanzóně, hledáme ty pravý fanoušky na nějakou tu challenge za poukázky. Dobrý den, to je náhoda, dáte si s náma Fortuna Challenge za sázenku v hodnotě 100 korun na šipky. Ale já jsem si akorát koupil párek. Chci říct za 300. Za 5 kilo. OK, jdem. Bylo to hodně vyrovnaný. Děkuju ti. Vyhrál jsi. Díky. Ale povím ti, to je strašný. Vem si sváněli hráče, nikdo mi nezavolal a přitom kopu takhle. Hele, fanoušek, tyjo, toho vemu. Dobrý den, já vás zdravím, takovýhle fanoušek, máte i dres. Dáme challenge nějakou rychlou. Nezlobte se, já teďka nemůžu. Nepočí, to bude rychlý, to bude hrozně jako... Nezlobte se. Dámy a pánové, milí fotbaloví fanoušci, zkrátka dobře, vy, co už jste s náma tady na Strahově, vítejte. V rámci naší další fanouškovské Fortuna Challenge jsme v aréně 1-1, kde nás čeká nelítostný souboj na 3 vítězný góly. Po 3 sázenky. To bylo dobrý. Hezky. V pohodě, to jsem se neunavil. Hele, já už jsem si trošku přál, abys to dal. Tyjo, tak 3 mi zbyly. Na koho to dát? Holky, nevíte, kdo dneska vyhraje? Dneska vyhraje! No tak jo, pojďme jednoznačně na neprohru naši. Je to tam. A fanoušci, zdravím vás, máme tady Fortuna Challenge po 100 žongů. Kdo jí dá první stovku, tak má u nás sázenky v hodnotě 300. Jdeš do toho? Proč ne? Je to tvoje. Metro a fotbale, ne? Tak to nám asi neklapne, tolik času nemáme, ale kdyby si zvládnul zeměkouli na první pokus, pak ti dám sázenky úplně všechny. Přátelé, to byl zápas. Nedopadlo to úplně podle našich představ, ale život jde dál, naše challenge taky. I ty příští, zase ahoj.